Proč gelové kapsle Ariel pod stři v jednom? Překvapí vás, kolikrát s jedním balením kapslí Ariel vyperete. Běžného pracího prostředku totiž můžete přidat zbytečně víc a celkový počet praní se tak sníží. Ale jedna kapsle Ariel rovná se jedno praní. Vyzkoušejte gelové kapsle Ariel pod stři v jednom a ušetřete. Uchovávejte mimo dosah dětí.